Ruku líbám dámy, poklona pánové. Vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, protože právě začínáme. Měl jsem toho Zátopka prostě pořád někde vedle sebe. Jo. Jsem ho znal vlastně, nebo znám ho jako takovýho kamaráda, kterýho jsem si teda možná nějak vysnil, ale hmatatelně jsem ho jako tam cítil. Takže to byla velká výhoda. Ten Ivan Trojan byl strašně dobrý na tom divadle, jo. A teď já jsem tam přišel, viděl jsem několik věcí s ním a vlastně jsem vždycky přišel domů a říkal jsem si, no dobrý, on je jako fantastický, ale jak to, že ho nikdo neobsadil? Začíná další díl Ušáku a vy dobře víte, že začneme domácím úkolem, tedy krátkým videem, které pro vás připravil host, který už sedí v mém červeném křesle. Miro, já mám pro tebe takový překvapení jako za domácí úkol a to, že nám přišla teď úplně vyrysovaná čerstvá deska vinyl Zátopka soundtrack k filmu a já udělám takový unboxing, jak se tomu říká, před tebou a rozbalím ji a ukážu ti, jak vypadá, protože vypadá fantasticky. Zátopek je nový celovečerní film, který půjde do kin na konci srpna a bude zahajovat Karlovarský festival, který jsem teda si dovolil režírovat. To je soundtrack k němu, který hudbu udělala Beata Hlavenková. A já ti ukážu, jak je krásný ten obal, který dělal Aleš Neibert. Tady vidíš, tohle vlastně jsou oba plakáty k filmu. A teď ještě ukážu, jak máme překvapivý vnitřek. Takovejhle krásný. Takovýhle krásný bukler, kde jsou fotky z filmu, přímo oskenovaný, nahatej Vašek Neužil například. A vevnitř je překvapivě vinyl, který ale vůbec není černý, ale je červený. Takže takhle, Míra. Můj dnešní host David Ondříček. Ahoj Davide. Ahoj, čau Míra. Udělal jsi krásný domácí úkol a to se tě musím zeptat, kdy jsi naposled slyšel vinylovou desku? Hele, vlastně převčírem, protože já mám rád gramofon a pouštím si věci z vinylu. Je pravda, že děti mi teď ničej tu přenosku a už se to stalo po několikátý, tak si teď dám takovou pauzu a chvilku to nebudu poslouchat, ale jinak mám, a pak až vyrostou, tak si koupím novou a snad už to ničit nebudou, ale jinak já strašně rád poslouchám vinily a v poslední době jsem si to hlavně oblíbil, v posledních několika letech. Jediný samozřejmě, co je tam takový blbý, že se musí furt obracet ta deska, jinak je to skvělý. Dá se z toho usuzovat, že jsi trošičku milovník starších časů? Bohužel asi ano. Vlastně to škrábání té desky se mi líbí a v poslední době, nebo vždycky se mi líbily i ty škrábance na filmu a v poslední době mi to vlastně chybí na filmu. A teď jsem viděl nedávno nějaký video, který někdo točil takový jako artový a byly tam ty škrábance všude. Říkal jsem si, že zkusím něco na film zase, protože poslední film, který jsem dělal na film, bylo Ve stínu, ale dneska, když už i točíš na film, tak prostě se ty škrábance vyretušujou a nejsou tam. Tak já to tam zkusím příště nechat. K filmu Ve stínu se dostaneme, protože ten mě taky extrémně zajímá, ale samozřejmě, že primárním tématem je Zátopek, který teď půjde do kin. Film, který ty si musel se sakramensky vysedět, protože ten projekt už je několika letý, taky byly problémy s tím dát dohromady dostatek peněz. Když řekneš slovo Zátopek, tak už se mi mírně zvýší tepová frekvence, protože očekávám premiéru na konci léta a mám opravdu obrovský strach, aby se mohla uskutečnit a pevně doufám, že se to tak stane. A je pravda, že ten film, že Krištof Mucha, producent, říká vlastně, že zjistil, že on se zná 14 let se svojí ženou nebo jsou spolu a ona říkala, že když se spolu seznámili, že někdy už na těch prvních schůzkách mluvil o filmu Zátopek. Takže my opravdu takhle dlouho na tom pracujeme. Za mnou přišel Honza Muchov, sportovec, fotbalista, stejně jako my, a můj velký kamarád, a říkal, hele, měli bychom udělat film o Zátopkovi, prostě to je nepochopitelný, že ho nikdo neudělal. A já jsem říkal, no a kdo to napíše, nebo tak jsme se jako o tom radili, no a rozhodli jsme se, že to napíšem sami teda. A zavřeli jsme se do jednoho bytu, psali jsme to asi 2-3 měsíce.
a vyšel z toho scénář, který prostě pak jsme dali na grant, dvakrát jsme ho nedostali a tak dále. No a začal vlastně, začal maraton, který když jsme nesehnali ty peníze, tak jsem měl možnost, protože nerad vlastně se učím jako z knížek, nebo zvládnu to, ale radši se učím jako ze života, když to takhle řeknu. A udělal jsem, že abych se o tom Zátopkovi co nejvíc naučil, tak když jsme zase nedostali ty peníze, tak jsem udělal dokumentární film o Emilovi Zátopkovi a měl jsem možnost vlastně vidět jeho soupeře, který ještě s ním běhali, Ulsbergera, což byl člověk, který ho jako první u nás porazil, tak s ním jsem dělal rozhovory, pan Liška, který ho porazil na čtvrtku zase, a kuchařku, jeho manželku kuchařku z Houštky, která vyprávěla, co Zátopek je. A teď jsem jako se začal o něm dozvídat, ale až to šlo, že jsem jel do Finska, v Helsinkách jsem se bavil s lidma, kteří viděli Zátopka vběhnout po tom maratonu prostě na ten stadion, a tam bylo neuvěřitelné, že po těch 60, vlastně možná 70 letech, tak ten správce toho stadionu, když mě o tom vyprávěl, tak začal plakat normálně. Jo. A říkal, že to byl největší fin a že to byl největší zážitek. A ten tam zažil opravdu hodně věcí na tom stadionu. A ukazoval mi hrdě, jak je tam Zátopek napsaný a Dana Zátopková, že se narodili ten stejný den. Všechno věděl prostě. Tam popisoval mi, jak byly přistavěny ty tribuny, že ta kapacita toho stadionu se zvýšila na 70 tisíc. A teď jsem postupně se prostě dozvídal a viděl jsem vlastně ten Zátopek, jaký byl fenomén, a nejenom jakoby z těch knížek jakoby informativně, ale i emocionálně, co způsoboval, ty lidi ho napodobovali různě po těch letech. Tím, i když se to takhle dlouho táhlo a když se to odkládalo, tak se pak stalo, že jsem byl dle mýho názoru opravdu neuvěřitelně připravený na ten film a měl jsem toho Zátopka prostě pořád někde vedle sebe. Jo. Jsem ho znal vlastně, nebo znám ho jako takovýho kamaráda, kterýho jsem si teda možná nějak vysnil, ale hmatatelně jsem ho jako tam cítil. Takže to byla velká výhoda. Nevýhoda už byl ten covid, že ve chvíli, kdy jsme to dodělali, tak jsme ten film museli odložit, ale byla výhoda zase pro ty dokončovací práce, protože jsme na ně měli opravdu strašně moc času, což bychom normálně neměli. Takže my místo několika měsíců jsme na tom filmu pracovali opravdu rok a 3 měsíce jenom v těch dokončovacích pracích. Víš, co si říkám, že to vlastně musí být strašně těžká věc, točit film o tak známé osobnosti, o které se toho hodně namluvilo a napsalo, když to srovnáš s fiktivním příběhem, protože do toho ti nikdo nemůže zasahovat. Bylo to jinak, pane režisére. No, je to pravda, to říkáš zcela správně. Na druhou stranu je to taková detektivní práce, jak faktická, tak psychologická, že ty si zjišťuješ ty různý věci, a to je, ono to nejdřív jde hladce, ale pak ti tam začnou nabíhat jako protimluvy vlastně, že někdo říká něco, někde se něco jiného píše, pak někdo přijde, řekne, hele, to bylo úplně jinak. Takže mě to strašně baví, je to investigativní režie, dalo by se říct. Jo. Já jsem vždycky tíhnul jako k beletry a k fiktivním příběhům a měl jsem rád, nebo mám rád sci-fi a horory a takovéhle věci, ale zároveň jsem studoval na FOMu dokument a nějak to ve mně jako zůstalo, že vlastně ty věci podle pravdy, tak přeci jenom asi mám nejradši. Vašek Neužil. Já když jsem ho tady měl, tak mi právě vyprávěl, jaká to byla rasovina, aby se dostal vlastně do té formy, aby byl důvěryhodný. To pro tebe byla první volba úplně, Vašek? Paradoxně jo, že já jsem s ním dělal představení 39 stupňů v Davidském divadle a viděl jsem, že Vašek je opravdu nejenom fantastický herec, ale i člověk, který je vlastně fyzicky na tom dobře, a i že miluje, nechci říct to slovo imitace, ale že miluje se vžít do nějaký postavy, kterou jakoby napodobuje, jo? Což v rámci Zátopka jsme opravdu chtěli ten prožitek víc než jako imitaci, ale viděl jsem, že prostě je strašně schopný herec, no, takže jsem s ním chtěl dělat a věděl jsem, že pro ně je to protiúkol. On byl naprosto překvapený, protože první, co mi řekl, že Zátopkovi není podobný a že vlastně neumí nějak jako běhat, jo. Takže to byly dvě takové základní věci, které by ten herec vlastně měl splňovat, což on vlastně nesplňoval, tak já jsem říkal, no tak
tak pojďme třeba do stromovky, já tě budu točit jako na mobil a podíváme se, jak běháš. Tak jsme tam šli, tak on tam běhal takým jako příšerným během opravdu. A teď jsme to jako nahráli a já jsem to poslal Honzovi Perněcovi, což je trenér běžecký, který ho nám všichni doporučili, že je úžasný. A ten se na to podíval a pak mi volal večer a říkal, jo, to by šlo. Já jsem říkal, fakt, jo. No, on říkal, bude to hodně práce, ale šlo by to. Tak jsem je nechal pracovat. Teď ten Vašek je strašně hubenej kluk, jo. A jsem říkal, no ale ten Zátopek byl ještě jako hubenější. A ten Pernice říkal, jo, to já ho vysuším, to jako, to půjde. Tak a to se taky stalo, teda všechny tyhle věci se staly. Pak tou maskou jsme se ho snažili přiblížit, ale já pořád věřím na to, že i když ten herec je fyziognomicky trošku jiný, tak když vlastně to zahraje jakoby zevnitř, takže i fyzicky se přiblíží tomu, koho hraje, jo? Což jsem naprosto přesvědčený, že přesně tady, jak u Vaška, tak u Marty se stalo. Jo? A Marta samozřejmě je víc podobná Daně Zátopkový než Vašek jako Emilovi, ale ten Vašek se opravdu do něj jako proměnil, toho Zátopka jako neuvěřitelným způsobem mě před očima, až mě to jako chvilkama i štvalo. Že třeba jsem přijela Česká televize na rozhovor a teď vidím toho Vaška, jak tam odpovídá v tom Tílku, ale neodpovídá jako Vašek, ale odpovídá jako Zátopek. Normálně mluví tím hlasem a říká věci sice o tom natáčení, ale říká tak, jako by to říkal Zátopek. A říkal jsem si, tak s tím už tomu už hráblo opravdu definitivně. A to se vlastně taky stalo během toho natáčení. Ale bylo to skvělý mít takovýhle herce. Už jsi zmínil svou životní partnerku Martu Isovou, která hraje druhou hlavní roli. Danu Zátopkovou. A jen si tak říkám, že to musí být složité, ta domácnost režisér a herečka, když se třeba bavíte o nějaké figuře, nebo jestli ten oštěp fakt drží dobře a ty říkáš něco, ona říká něco jiného. Je to složitý, ale vlastně ne, jo, protože my máme téma k hovoru a nás to baví. My máme hrozně rádi filmy a divadlo a umění vůbec, takže my máme o čem se pořád bavit a zjistili jsme, že vlastně nejvíc takový nejlepší chvíle, které prožíváme, jsou fakt v té práci, jo? Nebo jedny z nejlepších. Já říkám vždycky, že moje nejlepší nápady jsou Marty. Jo? Takže ono to tak trochu je, že Marta mi kecá opravdu do všeho a vlastně radím se s ní jak o scénáři, tak ale jsme se radili i o tom, jak psát ten scénář, jak začínat ty dialogy, o čem mají být, jak na to jít, o psychologii postav, všech vlastně. Ona se nezajímá jenom o tu svoji, takže tohle je pro mě skvělý, že já už pak opravdu i třeba stříhám film a volám Martě, jestli by se na to nepodívala na nějakou sekvenci, že nevím jako jak dál, nebo něco takového. Takže my jsme hodně v tomhle podobný. Zajímavý je, že pak jsem viděl film o Hitchcockovi, který měl podobný vztah se svojí ženou a taky se s ní pořád o všem radil a kdyby ty filmy moje byly aspoň z 10% tak dobrý, tak bych nebyl naštvaný. Já si myslím, že zbytečná skromnost, protože v podstatě, co jsi natočil, tak to bylo úspěšné. Nejenom divácky, ale i oceněno na různých festivalech. A vždycky to byl trošku jiný žánr, musím říct. Lidem, a mně taky se hrozně líbila Dukla 61, ale máš za sebou fakt noir detektivku Ve stínu. Za mě opět skvělý film. Startoval si filmem Šeptej, potom přišli Samotáři. A propos Samotáři, dá se říct, že ty jsi objevitel Ivana Trojana pro film? Jo, to se dá říct, no, což je zajímavý. A bylo to zajímavý i to, jak jsem ho objevil, protože ten Ivan Trojan byl strašně dobrý na tom divadle. Jo. A teď já jsem tam přišel, viděl jsem několik věcí s ním a vlastně jsem vždycky přišel domů a říkal jsem si, no dobrý, on je jako fantastický, ale jak to, že ho nikdo neobsadil, je mu 35 let nebo 34, jak to, že nehraje ve všech filmech. Takže pořád jsem o tom takhle přemýšlel. Pak jsem s ním natočil, pak jsem ho pozval na casting a on strašně nechtěl, jakože vůbec, že to vždycky dopadlo špatně. Já vím, že tady říkal, že to byl snad poslední, na který se vydal, že to měl plný zuby, no, doslova. A teď já jsem říkal, Ivane, ale já to budu sám točit, ty tam budeš jako nikdo jiný. A teď jsme tam jako přišli a teď měl tam nějaký dialog a teď to bylo fakt strašný, jako peklo, opravdu to nešlo. A já jsem byl nervózní, přenášel jsem to na něj. Tak a on říkal, hele, mě je hrozně jako blbý, že seš tady, že jako já říkám,
někomu, že ho miluju, tady mám zrovna takovou scénu a teď ty tady jako stojíš za tou kamerou. Já jsem říkal, tak já půjdu pryč. No tak jsem šel pryč, pustil jsem tu kameru a teď ten Ivan to tam jako nějak jako zvládnul. No a tak jsem se na to doma podíval a hrozný taky, peklo. Takže jsem si říkal, tak on je neschopný před kamerou, to je jako jednoznačný, nebo přemotivovaný nějak, nebo nevím co, nervózní. Tak jsem ho pak pozval, ještě jsem ho ukecal a pozval jsem ho s ostatníma hercema, kdy už byli jako třeba dva nebo tři. No a najednou ten Ivan už na to zapomněl, že prostě tam je ta kamera a měl prostě nějaký strašný komplex, když to takhle otevřeně řeknu, nebo mi to přišlo jako z toho natáčení, že mu to nějak jako vadilo, jo? Jako ty castingy především. Ale jakmile se už tam někdo objevil, už na to zapomněl, tak byl fantastický. Já jsem tam bojoval s jednou věcí, že Ivan byl vlastně na tu roli starý, že on hrál vlastně, že chodil s Jitkou Schneiderovou jako na vysokou školu a ta Jitka byla 15 let nebo 13 let jako mladší, ale nějak jsme to zvládli. Bylo zajímavé, že ještě já jsem si to nahrál a já rád věci konzultuju nejenom s Martou, ale vůbec jako s členama štábu. A měl jsem tenkrát kancel, kde jsem měl tu televizi s těma castingama, pořád jsem na to koukal a furt jsem všechny zval, ať se na to jdou podívat. A tenkrát mi opravdu strašně lidí řeklo, ať toho Ivana jako neobsazuju, že je na to starý a že se nám to jako moc nehodí. To říkám takhle otevřeně, jak to bylo, ale pak prostě nebylo toto Ivanovo vítězství jako úplně hladký, protože ty kluci, kteří byli za ním, kde byl třeba Martin Mišička, to byly taky fantastický. Takže ale rozhodl jsem se pro toho Ivana a to bylo jedno z mých nejlepších rozhodnutí v životě. No pro Ivana taky, řekl bych. Já doufám. No. Ale na tom je fascinující to, že vy jste potom spolupracovali ještě několikrát a řekněme Samotáři, Jedna ruka netleská, tak to byly takové role poněkud vyšinutých jedinců, když to tak řeknu. No jo, ale pak přišlo Ve stínu a v podstatě úžasná dramatická role. Ten film má skvělou atmosféru a troufnu si říct, že spousta lidí, když viděla poprvé tenhle film, tak na konci plakala. Jo, to je samozřejmě úžasný. A jako Ivan dokáže zahrát cokoliv. Jo. To je jako s Ivanem Trojanem já půjdu do čehokoliv vždycky, protože to je zase skvělej herec, nejenom zase v té své roli, ale já se s ním radím zase o celém tom scénáři, probíráme to, on Ve stínu, dalo by se říct, že má i jako spoluautorství určitý, kde jsme pak ve finále seděli s Míšou Votrubou, který mi s tím pomáhal, to je vynikající dramaturka, scénárista, s Markem Epsteinem jako s autorem a s Ivanem, kde jsme několik dní prostě Ivan vykouřil asi 180 cigaret za den a několik dní jsme prostě to tam jako probírali a on je fakt detailista a je i na ostatní jako detailista, což my známe z fotbalu, že někdy může být jako hodně otravný, ale ten to ve finále, já prostě s ním strašně rád pracuju a on je úžasný herec, který opravdu dokáže zahrát cokoliv. Podle mě to musel brát i jako výzvu, protože to bylo fakt výrazně něco jiného, než si doposud dělal. A zároveň pro mě, když si představuji, jak by k tomu člověk přistupoval, hrozně těžká věc, protože je to komplikovaná doba, strašně těžký lidský osudy. Teď nevím, nakolik se třeba čerpali z nějakých skutečných příběhů. No já jsem ti tam text otázky, to je pravda, ale mě vlastně stimulujou věci, když se něčeho bojím, tak se to snažím jako i sám pro sebe jako překonat nějakým způsobem. A já třeba jsem měl velký strach z potápění, nebo měl jsem pocit prostě, že mi to nebude sedět, tak jsem se přihlásil na potápěcký kurz. Pak jsem to začal řešit těma filmama, protože jako režisér hraješ taky určitou roli v podstatě a ty už si nemůžeš dovolit, když mít klaustrofobii, když točíš film prostě o hornících jako, a když jedeš do toho dolu poprvé v tom rozvrzaném výtahu těch 1000 metrů, tak se musíš usmívat prostě, když jede s tebou ten ostatní štáb. A takže bojím se vejšek, udělal jsem Grand Hotel, kde prostě jsem musel furt být někde ve vejšce. Měl jsem určitou pocit, že mám klaustrofobii, tak jsem prostě mě přišla do cesty Dukla a okamžitě jsem ji zvolil. U Ve stínu teda to bylo tak, že ten film noir a
50. léta u nás, to byla vizuálně pro mě určitá věc, která se mi vždycky strašně líbila, i když je to ten příšerný čas. A říkal jsem si, že by bylo zajímavý i pro svět ukázat, jako vlastně, jak to tady tenkrát vypadalo a jaký bylo pozadí těch vykonstruovaných procesů. A objevili jsme tohle z toho kapitána Hakla, který měl opravdu, jako jsme se nechali inspirovat policistama, nejenom jedním té doby, kde byli prostě ještě ty frajeři z první republiky, který jakoby dojížděli a přišel do toho ten komunismus a oni v tom ještě nějakým způsobem fungovali. A byla tam i ta reálná postava toho Němce, který vlastně ač jako SSák, tak pomáhal tenkrát nově vznikající STB u nás. Mě na to přivedl trošku táta, že když jsem se s ním bavil, o čem vlastně on by chtěl vidět film, tak on říkal, no pro mě byl jako neuvěřitelný a hrozný zážitek měnová reforma, kdy vlastně komunisti definitivně odzbrojili vlastně tu střední třídu a ty živnostníky. A táta byl ze Žižkova, jeho tatínek byl holič, maminka dámská kloboučnice a oni opravdu, když přišla ta měnová reforma, tak pálili látky, a aby jim to nevzali, a přišli o všechny úspory, vlastně se z nich stali žebráci ze dne na den, nebo ne žebráci, ale prostě lidi bez ničeho, takže zase to prací jako vybojovali, ale byla to doba, která prostě mě nesmírně zajímala, zajímá stále. Ty funguješ jako režisér samozřejmě, ale taky kolikrát jako scenárista, jako producent. A říkám si, jestli ten producent není z těch tří postav taková nejotravnější pro tebe samotného. Někam přijít, já to teď hodně zvulgarizu. Dobrý den, já jsem David Ondříček, točím film, nedali byste mi milion? No, je to takhle, no. Je to nejotravnější, ale naštěstí mám Krištofa Muchu. Bez něj už bych to dávno jako nedělal a vlastně ani nevím, jestli bych dělal filmy, jestli bych vlastně byl toho schopen. A on mi s tím strašně pomáhá a on má v tomhle s tom obrovské zkušenosti a určitou i lehkost, že on prostě ve chvíli, my znám se, kolikrát opravdu stalo s Krištofem, že jsme někam šli a někdo nám nabízel peníze a teď jsme se jako bavili a vyšli jsme ven a řekli jsme, no, s tím se nám nechce jako spolupracovat. A nešli jsme do toho. Tohle mi naučil Krištof teda, jo, že on říkal, když nám ten člověk nesedí, nemyslí to s náma dobře, tak pojďme si ty peníze nevzít, protože jednou by zaprvé nás to mrzelo a za druhý by tam určitě vzešel nějaký problém, což se nám tady taky několikrát stalo. Takže on má tuhle tu obrovskou jako lehkost, zkušenost a šarm v tom získávat peníze. Takže s ním, když jdu někam si říct o milion, tak se na to vždycky těším, protože vím, že to bude dobrý, že to bude jako, že to bude sranda, že to nebude žebrání o milion prostě. Jo. Takže my spolupracujeme na filmu Zátopek jednoznačně s lidma, který ty, co nám dali do toho peníze, tak fakt jsou dobrý, fakt jsou fajn a fakt my přejeme jim úspěch a oni nám a je to partnerství. Už jenom to, že máme v takovémhle obrovském filmu s takovýmhle rozpočtem, nemáme žádný product placement, protože jsme všem vysvětlili, že ten product placement vlastně poškozuje film. Samozřejmě by se těžko hledal i v dobovém filmu, ale šlo by to. U spoustě značek, který nebudu jmenovat, by to šlo. Ale dohodli jsme se, že to tam nebude prostě a že oni podpoří ten film a spojí se s ním jako opravdoví partneři, ne jako, že tam chtějí strkat nějaký výrobky. Ty máš hodně společného se svým tátou. Jednak lásku k filmu. Táta fantastický kameraman, o tom není potřeba se nějak šířit. Ale pak je tady ta druhá láska. Eden, Slávie. Blíží se nová sezona. A ty jsi filmař a samozřejmě předpokládám, máš rád příběhy, dokážeš je domýšlet. A neříkáš si, tak teď byly ty tituly, ale jestli zase nepřijde ta doba, kdy to bylo horší. Neříkám, tohle si neříkám, u toho jsem divák, u fotbalu nechávám se překvapit a já Slávii budu fandit, i když bude hrát druhou ligu, prostě já jsem si odseděl svý na Strahově, prostě jako malej jsem v kotli prostě křičel, sestoupíme hned s Rudou hvězdou Cheb a zažil jsem si prostě všechny propady a hrůzy Slávie a ty byly taky skvělý. Jo. Táta, když byl prezident Slávie, tak jsme utíkali zadním vchodem, kdy rozezlený fanoušci čekali
před stadionem a řvali prostě, že Leška s Ondříčkem to rozkradli. Takže my jsme si, já jsem si zažil s tou Slaví opravdu cokoliv, nechám se překvapit. Baví mě strašně ty úspěchy a strašně se mi líbí, co se stalo teď s tím týmem a Trpišovský a celá ta parta a i Souček s Coufalem, že prostě oslavují ve West Hamu titul, dohrání sezóny ve slavistickém drezu a tak dále. To jsou prostě úžasné věci. Já jsem taky panu Trpišovskému, jsem mu koupil takovýho malého českého lva, kterýho jsem mu poslal a napsal jsem mu takovej milostný v podstatě dopis o tom, jak dal ten tým dohromady a jak ten tým mluví o sobě jako o rodině, že to není úplně obvyklý, nebo že to je naprosto něco jako výjimečného. Takže já si Slávy strašně užívám, fandím jí opravdu od malička, fandilí tatínek, dědeček, fandí můj syn. Je to rodová posedlost. Permanentka teda už zase koupená, předpokládám. No, já musím říct, že mám už teď... To je výhoda toho, že jsem už něco udělal v životě, že mě tam zvou bez permanentky. Takže tam chodíme právě s Krištofem Muchou a chodíme na každý zápas. Tak já ti přeju, ať těch zážitků pozitivních v Ochozech je co nejvíc, ale samozřejmě hlavně přeju, ať se daří Zátopkovi, jak si říkal, startuje v srpnu a předpokládám a přeju si, aby na něj bylo narváno. Miro, děkuju moc. Můj dnešní host, David Ondříček. Díky. A tohle je už úplně všechno pro dnešek. Jestli vás zajímá, kdo si do mého krásného křesla sedne příště, tak sledujte tento kanál i nadále, to je úplně ideální cesta. Také můžete mrknout na Facebook, eventuálně na Twitter a potkat se můžeme i na TV Seznam nebo na webu Seznam zprávy. Ale teď už je to fakt úplně všecko. Mějte se fajn.